Policisté pátrají po třech pachatelích, kteří dnes na svatém kříži u Chebu přepadli auto převážející 100 tisíce korun. Na sobě měli kukly a policie nevylučuje, že jsou ozbrojeni. Jak se nám podaří? Dálnice D5 u Plzni je od rána stále uzavřená kvůli havárii kamionu s nákladem tlakových lahví. Kamionu praskla pneumatika, přijel s vodidla, několikrát se přetočil a začal hořet. Náklad navíc vybuchoval. Na místě je stále naše reportérka Tereza Meixnerová. Terezo, zasahují ještě hasiči? Statistiky říkají, že třetina Čechů nesleduje své účty a nemá tak o nich vůbec žádný přehled. A to i přesto, že se náklady na domácnost i letos vyšplhaly o pěkných pár set korun nahoru. My jsme pro vás připravili pár tipů, které vám můžou ušetřit až desítky procent na účtenkách. Tak a teď se podíváme, jaké nás čeká počasí v květnu. Podle meteorologů má být velmi proměnlivé. Čekají nás deště, ale i velké teplotní výkyvy s přízemními mrazíky a maximy kolem 20 stupňů. Letní počasí by mělo přijít až koncem měsíce. Dnes byla zahájena výstava děl fotografa Jana Soudka a jeho dcery Marie. Tentokrát se nejednalo o fotografie, kvůli kterým je Jan proslavený po celém světě, ale o malby. Na zahájení výstavy nechyběl ani náš reportér Tomáš Kraus.